Burákovi povídačky. No nekecám, fakt. Burák v povětří. Dobrý, jde ti to. A teď přidej plyn. Čau, co se tu děje? Učím Kvída pilotovat. Ty, co ty víš o lítání? Šecičko. Cože? No jo. Celý to začalo, když jsem táhnul jedno auto do nakopnutý vrtule. Města plnýho letadel. Oho, ty kráso. Dobré jitro. Jitro. Ahoj. Čaj. Jak se jede? Jede se skvěle. Aeroplány jsou milí. Vítejte ve vrtuli. Moc mě těší. Jo, jestřáby. Jo, paráda. Díky, kámo. Přijedeš zítra na přehlídku? To si píš. Tak to bylo bombasticky. Je. Skiprova škola létání. Naučíme letat každého. Zaručeně. Já jsem každého. Promiňte. Soráč. Co je? Je tu pan Skipr? Já jsem skipper. Naučíte mě lítat? Ale, vždyť jste auto. Venku stojí, že naučíte lítat každýho. Zaručeně. Ta cedule musí dolů. Sparky! Ano, šéfe. Připrav ho ke startu. Jo, jasná páka, šéfe. Tak jo, jdem na to. No, nazdar. Máš 4 síly. Tah, tlak, tření a gravitaci. Nejdřív dupneš na plyn. Jakmile nabereš rychlost, začne na křídla působit vztah. Jasně. Směrovka ti pomůže držet směr. Bratku vzhůru a snaž se chytit balans. Jasný? Jasný. Nabrat rychlost, křídla udělají vztlak. Dupnout na plyn, držet směrovkou. Je to puška? Zvedni to, zvedni to! Ta cedule musí dolů. Jasná páka, šéfe. Balans? Balans? Koukejte, letím pozadu. Já fakt naučím lítat každýho. Hej, vrať tu ceduli! Dobrá, postupně se mi hlaste. Zelený je střáb? Zde. Rudý je střáb? Zde. Černý je střáb? Sestřelen. Při posledním manévru jsem si vyhodil křídlo. Ale vždyť máme zítra přehlídku. Musíme si najít jiné letadlo. Ale kde do zítřka najdeme akrobatického pilota? Letí pozadu. To jsem jak živ neviděl. Jak se s tou věcí přistává? Už vím, nevím. Už vím. Nevím. Ty bláho. Líbilo by se ti být jestřábem? Co? Beru? A nyní přichází chvíle, na kterou jste všichni čekali. Úžasná jestřábí letka! Jestřáby, hlaste se. Rudý připraven. Zelený také připraven. Burák, pohotovosti. To všechno ho naučil tady Skipper. Sparky. Maj! Jestřáb burák je úžasný! Vyškovorky a la burák! Strike! Hotová bomba! Spíš hotový burák. A nyní velké finále. Jestřáb burák jde na to. Překročil hranici zvuku. Překonává rekord! Rozpadám se. Ajaj. O ne! Asi hodím šamlí. Ježíš, jak to dopadlo? Si nevzpomínáš, jestřábe McQueene? Mám tě. Tak jo, buráku, velké finále. A teď, kámo, přistání na zem. A je to tu! Wow, tak počkat, to se nikdy nestalo. Ať zreznu. Buráku, chybí nám letadlo, potřebujem tě, pronto. No, tak se tu měj.